Já si myslím, že Putin si neuvědomí, že ten svět si už dost pohnul a že už není tak, jak byl předtím. A že já si myslím, že si neuvědomí, že to, co on teď dělá v té Ukrajině, a že ten svět si to bude pamatovat na furt. A že je to, já si myslím, že to je začátek jeho konec. Protože já si myslím také, že v Rusku jsou už dost lidí, kteří tohle nepodporujou. Speciálně, kdyby se ekonomicky nic nedělo, tak je to jiná věc. Ale dneska už ten svět je tak propojený. Největšina bohatství Rusko je mimo Rusko. To znamená oligarchy, kteří mají peníze ve Švýcarsku a tak dále a v Londýně a tak dále. A oni jim teď budou zavírat ty účty a budou je blokovat a budou je posílávat domů do Ruska a tak dále. Takže Putin, já si myslím, že si to úplně, já myslím, že si říká zahrál, jakože ne prohrál, jako prohrál, jako ten, že on byl jako dost oblíbený, si myslím, v nějaký části v Rusku a já si myslím, že to už s tím přestane. Dřív by tohle asi šlo, já si myslím, že teď už tohle nejde. A to uvidíte, já mám skoro všechno, co říkám, mám pravdu. Já jsem skoro nikdy neměl, jsem nehod ty věci špatně v životě. Takže já si myslím, že tady už jsme v takové době, kde už takovýhle typ jako agrese už neplatí. A já si myslím, že kdyby v té Ukrajině, kdyby ten Donbas by jenom je podporoval, tak je to něco jiného, ale oni plně pecky tam teď šli do toho a už stříleli. Takže to já si myslím, a vem si už jenom to, já jsem dneska ráno byl na TikToku a půlka TikToku o tom teď mluví. A půlka TikToku prostě dělá videa a taky Ukrajinci dělají video, jak jim stříle do baráky. A tohle dřív neexistovalo. Já to vysvětlím, protože dřív si slyšel jenom od Američanů a mohl si říct, jo, ty Američani jako říkají blbosti, potom by si slyšel od Rusů, řekli, jo, ty Rusové říkají blbosti, ale když lidi dělají videa o tom, jak prostě padají do baráku prostě bomby a tohle, tak už nikdo nemůže říct, ne, to se tam neděje. A to je jeden z těch effects, jako jeden z těch, jak se říká, efekt, no česky myslím, že se říká taky efekt, toho, že prostě, že ta doba se dost změnila a že uvidíte, že Putin hodně stárne za tyhle pár měsíce, které teď přijdou. To bude velký stres pro něho, já si myslím. A já si myslím, že on to šíleně podceňuje. A nejenom to, jasně, celá ekonomie Ruska teď padá, úplně to jde do prdele. Ten je jeho index, ten Mitsex index byl na přes 4 000, teď už spadl na 3 000. Rubl taky padá. Takže, a to je jenom začátek, protože ty Američani do toho budou plný pecky. Oni budou, teď ten Nord Stream 2 úplně zablokujou. Takže to bude víc a víc a víc a víc tyhle věci. To jenom ukáže, že do budoucna, že nikdo, ani Číňové už nebudou věřit tým Rusům. Protože když Rusové se takhle, jako Putin by se takhle jak se říká, chová k sousedům, tak Čína to bude, to nebude oceňovat. To si můžete být jistý. Ty se jim budou velmi, to uvidíte, že někdy za 10, 20, 30 let ještě bude konflikt mezi Čínou a Rusko. Takhle, když to takhle bude dál. Takže já budu
Bude to velmi zajímavý. Bude to velmi zajímavý. Já nejsem žádný politický expert, ale já znám ego, já znám lidi, já chápu lidi, já jsem duchovně probuzen a kvůli tomu chápu, jak člověk myslí. A když jsem viděl, jak o čem on mluvil, tak jsem viděl, že on je takovým tím egotunel. On je úplně v egotunel. On vůbec není duchovně nějak probuzen byl nebo něco. To znamená, že on vážně si myslí, že chce všecko tu USSR zpátky a Ukrajinu úplně rozbít. A to zůstane prostě v těch hlavách těch lidí až do konce života a bude to jeho downfall, jak se říká v angličtině, jako jeho uvidíte, že budu mít pravdu, uvidíte. A bude to, jak jsem řekl, bude bída všude, protože ekonomicky se úplně zničí všude.